Tak čau všichni. Tak dneska jsem tady s videem takovým servisním, ale spíš teda ohledně nářadí, protože tu věc už jsem natáčel a dělal, takže pokud si ji budete chtít najít, tak si ji najděte ve složce CLK. A je to ten vlastně kloup, který vlastně mají skoro všechny Mercedesy stejný, a je to v zadní těhlici úplně dole. Jo, takže tam se dává vlastně takovýhle železný kloup. No a ten kloup, když už teda je hodně vyběhaný, tak začne mlátit, jo, sám o sebe. Vlastně vevnitř je kovovej a začne mlátit. Tady, když s tím chceme hnout, tak to nejde vůbec. A za chvíli vám ukážu, jak se hejbe ten původní, jo. No a co vám teda hlavně chci ukázat, je tohle nářadí. To je vlastně stahovák na tyhle klouby, protože jste viděli, jak strašně blbě jsem se s tím vlastně mučil a nešlo mi to ven, protože ten prstínek vlastně není za co vzít. Jo, vidíte, jak je to strašně úzký a malý. Takže tady je vlastně stahovák, kdy tohleto má takovouhle úzoučkou stěnu a vejde se vlastně do něj ten kloup takovýmhle způsobem nandat. Jo. Takže utahováním proti těhlici se vlastně povolí a vysadí, takže jde tím vyndat i nandat ten kloup. Jo, takže určitě tohleto dobrá věc, pomůcka, než to potom nějakým způsobem pižlat ručníma pilkama, tak jak jsem to dělal já, a jde to fakt blbě. Takže teď si jdem ukázat teda v praxi, jak to funguje. Tak, tady mám teda vysazený ten původní a ten teda se takhle hezky hejbe. Jo, a když bych s ním teda víc kinklal, tak už dokáže mlátit o sebe, jo. Takhle dokáže cinkat. Jo, dolů ani ne, nahoru, ale do strany, no. Jo, takže ten už teda taky cinká a už mě to dost štve, takže jdeme ho vyndat ven. Tak a takovým způsobem to vypadá, jo, takže si to nainstalujete na stranu, kde chcete tlačit, tak se dá ten menší, uší, jo, váleček, a na stranu, kam chcete vytlačovat, se dá vlastně ten větší. A ten kloup se vlastně protlačí tady tou těhlicí až tady do toho velkého válce, jo, tím, že se to vlastně utahuje. Jo, takže je to klasický stahovák. Tak a takhle to vypadá teda, jo. Takže opravdu to jde nádherně, takže úžasný a rozhodně se to vyplatí pořídit. Takovýhle stahovák. Jo. A máme to venku. No, já jsem se s tím mučil minule opravdu strašně dlouho. No a teď jsme to dostali krásně během chvilky, opravdu pár minut, a je to venku. No a co se týče nasazení, tak to je úplně to samé, ale zase to uděláme obráceně, jo. Tak, tady vidíte, jak nám tam vlastně zajel úplně dovnitř ten stahovák. No a když tam budeme chtít teda dát ten novej čep, tak je to vlastně obdobný, ale budeme vlastně točit obráceně. Tak, vyklepli jsme si to teda ven, takže teď to máme krásně volný.
vyčistěte si to. A tady z té úplně zadní strany, jo, tak tady je náběhová strana. Jo, na té druhé není, jo, takže na to bacha. Takže musíte to dávat jenom z té, kde je tenhle ten náběh. A na tom kloubu se taky podívejte, protože jedna strana je ostrá, to je tahle, to je ta, která se tlačí, jo, kterou se lisuje ten čep dovnitř. A pak je druhá strana, která je náběhová, teď je to dobře vidět, jo. Takže ta, co se tlačí a ta, co nabíhá dovnitř. Takže dejte to tam hlavně správně, jinak vám to nemusí jít a může se vám to pěkně kousat a nebo si to můžete zničit. Jo, takže ten vlastně kloup bude takhle. Takže takhle si můžeme připravit a nejdřív teda si ho připravte do toho pouzdra malýho, jo. Takže budeme ho připravovat do tohoto malé části, protože to budeme cpát dovnitř. Tady si dejte velký pozor, když to tam budete dávat. Takhle to tam patří. Tak, abyste to tam nasadili tak, abyste neskřípli si tu gumu. Jo, protože to je jinak špatně, takže musíte strašně opatrně to tam zamačkat až na doraz tady k tomu. Jo. A tak, abyste opravdu tu gumu nepoškodili. Tak, takže máme nasazeno, jo, takhle si to nasaďte hezky. A teďka budeme tahat. Teď to dáme takhle obráceně, tímhletím, a budeme vlastně utahovat tadyhle necháme jenom táhnout, aby jsme vtáhli takhle krásně dovnitř, jo, ten kloup. Takže tímhletím způsobem jdeme natahovat opačně. Tak a nový kloup máme na místě. Takže určitě doporučuji, pokud to budete dělat, kupte si tenhle ten stahovák, jo, protože neříkám, že to nejde bez toho stahováku. To jste viděli v tom videu, že to jako jde, ale ta úspora času je jako opravdu značná. Jo, tady jste schopný to udělat prostě za nějakých, já nevím, 1/4 hodiny ven, půl dovnitř, tam to jde hůř třeba, jo. Ale když to budete dělat bez toho, tak to jsou hodiny a hodiny. Tak jo, tak to je ode mě dneska vše. S takovou vychytávkou servisní. Mějte se a zase příště u nějakého dalšího servisního videa. Čau.